Dámy a pánové, tato konference nese název Pomoc v době bezpráví a je součástí širšího dlouhodobého projektu, který se nazývá Naši nebo cizí a jehož hlavními nositeli jsou Institut Terezínské iniciativy se sídlem v Praze a Židovské muzeum v Praze. Ředitelkou Institutu Terezínské iniciativy je paní magistra Tereza Štěpková, která vás nyní pozdraví. Dobrý den, děkuji moc za slovo. Ráda bych vás přivítala jménem Institutu Terezínské iniciativy, jak bylo řečeno, organizace, která se věnuje výzkumu a vzdělávání o dějinách holokaustu, druhé světové války, vlastně fenoménů, které jsou s tímto tématem spojeny. Paní doktorka Wagnerová studovala mimo jiné sociologii a napsala několik knih, skutečně na sociologické náměty jako postavení žen v socialistickém Československu, částečně na kulturně historické náměty, například životopis Miliny Jesenské, známé české novinářky, která se také stala obětí nacismu, dále například knihu o rodině spisovatele France Kafky. Kromě knih píše také do mnoha periodik, mimo jiné do významných německojazyčných listů, jako jsou Frankfurter Allgemeine Zeitung nebo Neue Zürcher Zeitung. O tématu své přednášky vám vše řekne sama. Děkuji. Dobrý den. Srdečně děkuji muzeu a Terezínské iniciativě za pozvání k přednášce. Naši nebo cizí. Jistě je naprosto takovým tím symbolickým tématem naši nebo cizí vztah národních komunit k komunitám židovským. To je bolestné a veliké téma. Ovšem, my máme tu zkušenost, že z těch našich se velice rychle ti cizí mohou stávat za určitých okolností a v určitých situacích. To zažili německé a české komunity v pohraničí kolem roku 1938. To jsme zažili velice masivně v situaci války na Balkáně, kdy ze sousedů se najednou stávali nepřátelé, kteří byli schopni se zabíjet. A v tomto ohledu, a my tady máme taky v České republice velmi takovou otázku, která nabývá na rasanci, a to je otázka české komunity a jejího vztahu k Romům, která je tady aktuální i v Ostravě. To tedy k té aktualizaci té problematiky naši nebo cizí, s kterou se všichni nějakým způsobem setkáváme na různých úrovních. A já bych se ráda ve své přednášce dneska věnovala práci a životu dvou žen spravedlivých mezinárody vysokého ocenění státu Izrael, Mileny Jesenské a Olgy Fircové, které neznali ten pojem cizí, které znali jenom problém, jenom téma druhého člověka jako bližního, ať už to bylo dítě nebo dospělý. A které ve svém životě zachránili desítky lidí, možná i stovky lidí, ale zachránili nejen životy, ale zachránili něco, co je stejně důležité. A to je důvěra v život. Protože co by nám zbývalo, kdybychom zůstali naživu a ztratili důvěru v život. A to je právě to velké dílo, které tyto obě dvě ženy zanechaly. A já jsem si dovolila jako motto své přednášky zvolit výrok ženy docela jiné, a sice dcery antifašistických sociálních demokratů z českého pohraničí, z okolí Přimdy, která v našem rozhovoru řekla, my jsme nebyli v odboji, my jsme se jen slušně chovali. Tyto antifašistické rodiny v období války, čem to spočívalo, toto slušné chování? To znamenalo podstrčit židovskému vězni, který tam byl totálně nasazen, a v pohraničí bylo těch táborů vězňů, židovských vězňů, normálních vězňů, totálně nasazených,
Poláků, Ukrajinců, Rusů, francouzských zajatců. Tam byla ohromně celá spousta. A tihle lidé, byli to skutečně ti sociálně demokratičtí a komunističtí, němečtí antifašisté, kteří denně v těch malých, drobných akcích zachraňovali životy před hladem, lidi před hladem, ale zachraňovali taky tu důvěru v život. To znamenalo podstrčit chleba vězním, když kolem šli. To znamenalo někde nastrčit třeba hromadu hrnec s bramborami, když šli kolem toho. Někdy to znamenalo postarat se o teplé oblečení. Někdy to znamenalo postarat se a ušít teplé rukavice. A někam je tam prostě dát, strčit tak, aby je ti postižení mohli najít. Na konci války to například v Novém Městě pod Smrkem znamenalo objevit desítky vězňů, které tam prostě esezáci nechali ve sklepě a náhodou to objevili a bylo to snad asi 50 lidí, a které si rozebrali tihle lidé do svých domácností a ta paní, která mi o tom vyprávila, říkala, a my jsme je všechny zachránili a začali jít slzy, přestože už je to dneska 60 let. Takže to je to. A oni říkali, to je slušné chování. Ovšem, byla to situace, kdy třeba vězně, polomrtvého vězně židovského přivez doma na kolečku a strčit ho někam do sklepa nebo na půdu a starat se o něj, že? A nebo jenom podstrčit ten chleba, znamenalo vystavit se nebezpečí postihu, vystavit se třeba vězení, vystavit se... Takže vidíme, že tady to slušné chování, které je dáno tím, že prostě vůči druhému člověku se chováme prostě tak, jak kdyby byl nám blízký a snažíme se mu pomoct v různých životních situacích, i když třeba nastupuje těžko do tramvaje nebo do autobusu, nebo vezmeme mu kufr, nebo tyhle ty drobné věci, ty se mohou stát, když to uděláte někomu z těch, kdo jsou právě pronásledováni, to můžou být Židé, to můžou být Romové, to můžou být, já nevím, to můžou být Srbové, to můžou být Bosňaci, těmi se můžeme stát my všichni v určitých situacích, že tohle slušné chování se stává něčím trestným. A myslím, že společenský řád, který dovolí to, aby se to, co chápeme jako slušnost, stalo trestným činem, ohrožuje lidskou pospolitost, a ohrožuje a zrazuje ideály, tu nejcennější evropskou tradici, již znamená charitas, pomoc druhým lidem, kteří jsou v nouzi. A pak takovým těm normálním, jako slušným činům je potřeba kuráže, odhodlanosti, odvahy, statečnosti a někdy i hrdinství, které může končit obětí. A je potřeba si uvědomit, že tady tahle škála od toho slušného chování k tomu hrdinství a k té oběti je velmi plynulá. A že tedy právě začíná tím, tou slušností. My všichni nějak tak instinktivně víme, co to je slušnost. A budeme jí ale mít definovat, třeba se k tomu vrátíme k diskusi, budeme mít potíže definovat, co to slušnost vlastně je, když to všichni víme. A je velice typické, že v takové situaci vlastně skoro každý řekne, no jo, on mě tehdy udělal to a to, on mě tehdy udělal to a to. A já sama bych něco takového řekla, takovou věc řekla. A mohou to být věci, které jsou na úplné drobnosti. A chtěla bych zdůraznit to, že pro takovou tu solidaritu, projev solidarity s druhým člověkem existuje vždycky prostor svobody. To může být třeba úplně minimální skulina, ale existuje. Já si vzpomínám na toho vězně 50. let z procesu se Slánským, který si vzpomínal na to, že když šel tam k tomu vězeňskému zubaři a sedl si na to křeslo, že on ho pohladil po ruce. To prostě nemusel nikdo vidět. A přitom to pro něho v té situaci nesmírně mnoho znamenalo. To jsou často velice malinká gesta a i když budete stát v koloně, která má postřílet pár lidí, můžete vždycky tu hlaveň té pušky zvednout na tu hlavu toho, kterého máte zastřelit. Prostě ty malé svobody. Já to se toho dotýkám proto, protože se celá lidé rádi vymlouvají. No, my jsme nemohli nic dělat.
nějakou drobnost můžeme udělat vždycky a v každé situaci. A myslím, že je velmi důležité pro pedagogy, aby v tomto smyslu lidi také vychovávali, tedy lidi, budoucí dospělé v dětech. Myslím, že taková základní pravidla společenství lidského jsou skutečně formulována ve starozákonním desateru, které tehdy v té společnosti, která vlastně ještě neměla žádné takové řády, které vytvořily taková základní pravidla, jak se chovat, abychom se všichni nepomlátili a nepozabíjeli. Já jsem našla v Orbispiktu Jana Amose Komenského krásnou větu. Lidé stvoření jsou ku vzájemnému blahu svému. Ta vyjadřuje a říká vlastně úplně všecko. My jsme spolu stvořeni k tomu, abychom si dělali konkurenci, jsme stvořeni k tomu, abychom si vycházeli vstříc a vytvářeli lidskou pospolitost. Tady bych se jenom takovou odbočkou dotkla pojmu soutěže a konkurence. To jsou dvě různé věci, které se dneska velice často zaměňují. Konkurence znamená, že chci toho druhého člověka prostě vyšachovat, vyloučit, vystrnadit z toho prostoru, v němž se pohybují. Soutěž znamená to, že my všichni se podílíme na společné práci, v níž tedy někteří jsou lepší a někteří jsou horší, ale ti, co jsou horší v jedné části těch našich třeba společných prací, jsou třeba velice silní v jiné oblasti. A tady jeden krásný příklad z románu Williama Saroyana, kdy chlapci v americké vysoké škole mají soutěž závody v běhu. A ten, co je první, upadne. A ten, který je druhý, přestože jsou to velcí konkurenti, zůstane stát, podívá se na ty druhé, aby ti taky zůstali stát, ti všichni zůstanou stát a počkají, až ten první se zvedne, opráší si kolena a běží dál. S tím rizikem, že on to vyhraje. Jo? To je myslím velice krásný případ pro to, co to znamená soutěž. Že jo, když máme soutěž o nejkrásnější obec, tak soutěží 50 obcí a jedna bude nejlepší. Ale bez těch ostatních 49 by nemělo žádný smysl soutěžit. Kdyby bylo od počátku jasné, že ta určitá obec to vyhraje, tak bychom mohli na tohle zapomenout. Já to říkám zcela vědomě, ten rozdíl mezi soutěží a konkurencí proto, protože dneska se nám často říká, že lidé jsou tady stvořeni proto, aby si vzájemně dělali konkurenci. A to není pravda. Jestliže si začnou dělat konkurenci, ztrácí se pospolitost, ztrácí se tmel společenský a společnost se rozpadá a nakonec to škodí všem. Tak to je tedy jenom takovým úvodem k tomu životu a práci těchto dvou žen, kterým se chceme dneska věnovat. Je to Milena Jesenská, Češka, narozená roku 1896 v Praze, a je to Olga Fircová, Švýcarka, narozená v Bádenu v roce 1900. A co je na tom zajímavé, na těchto dvou osobnostech, že jsou tak rozdílné, jako bychom si to stěží mohli představit. A myslím, že to je velice důležité si uvědomit, že i ty drobné činy, že i tam je třeba uvážit, jaké možnosti my sami máme, kolik statečnosti si můžeme dovolit, jaký máme charakter, jaké máme možnosti, kolik máme odvahy, nepřecenit se, správně se ocenit a podle toho pracovat. Že? A tady máme dvě osobnosti, které jsou naprosto kontrastní, by se dalo říct. Já nevím, kdyby se byli potkali, jestli by se byli mohli spřátelit, nebo jestli by se mohli já doufám, že ano. No, Milena Jesenská je člověk silně empatický, výbušný, máme tady, že ano, vádí, výbušný, zároveň snový. Její život je prostě, jsou neustále vlnovky chvílí prostě nadšení a úspěchů a chvílí, kdy nemá co jíst. A tak to prostě postupuje celý její život.
Olga Fircová je člověk velmi vyrovnaný, který vlastně životní cíl sleduje s uměřeností sobě vlastní celý život, až jej nakonec najde. A najde jej Švýcarka, najde jej v Československé republice, kde zůstává až i do doby poválečné, než potom musí, když odchází, odjíždí na pohřeb sestry a nesmí se už vrátit sem zpět. Takže jsou to naprosto dva různé charaktery. Milena Jesenská, těžiště Mileny Jesenské je v lásce k člověku jako takovému. Myslím si, že tu práci, kterou dělala Olga Fircová s dětmi, by byla těžko mohla dělat. Olga Fircová, její soustředění je soustředění na děti. Je to láska k dítěti. Já jsem se jednou ptala, v rozhovoru s Olgou Fircovou jsem se ptala, jaký koncept pedagogický oni vlastně tedy měli a jaký pedagogický koncept měl Přemysl Pitr. Ona se na mě udiveně podívala a řekla, no Přemysl Pitr měl rád děti. A to byla ta koncepce. Milena Jesenská, kterou začneme, je, jak jsem říkala, příkladem člověka silně empatického, řekla bych nevyrovnaného, který jedná s horkým srdcem, ale chladným rozumem. Velice, velice ostře myslící, jasně myslící, což bude dělat i potíže potom v koncentračním táboře v Ravensbrücku. Je to to, co říkala Sophie Scholl, mít horké srdce a chladný rozum a dovést tyto dvě kontrastní záležitosti, spojit toho chladného srdce. Jak jsem už řekla, Olga, Milena Jesenské se narodila 10. srpna 1896 v Praze. Její otec byl profesor Jesenský, kapacita zubařská a vlastně zakladatel orální chirurgie v Praze. A byl to člověk nesmírně vitální, živý, vstával ve 4 hodiny ráno a měl dopoledne přednášky, odpoledne praxi. Prostě neobyčejně vitální člověk, pořádající prostě 30-kilometrové pochody s přáteli každou neděli a i se svou dcerou. A kontrast tam byl matka, která Milena Hejzlarová, taková ta osobnost spíš pasivní, tichá čtenářka Dostojevského, která ovšem velmi brzy zemřela. Jan Jesenský miloval svoji dceru hrozně, jak říká někdo, kdo tu situaci znal, ale Milena Jesenská milovala také svoji maminku a v řadě takových jejich fejetonů tam nacházíme takové ty vzpomínky. Tuhle vlnu kupovala vždycky moje maminka, nebo krásně mluví o jejich očích, kdy vidíme, že tam jsou prostě zatím dětské zážitky. Milena Jesenská patřila k těm prvním absolventkám prvního českého gymnázia v Rakousku-Uhersku Minervy. To byla věc sama pro sebe, protože tyto dívky byly dívky jako tím vzděláním, tím přístupem ke vzdělání byly privilegované, využívali toho, troufali si a byli to skandalistky, tak se tak říkajíc, prostě chodili v říza po Václavském náměstí a prostě chovali se jako naprosto svobodné a emancipované ženy. A zajímavé je ale také to, že v té Praze, tedy toho před první světovou válkou i za první světové války, že oni nebyli nacionalistky. Zvlášť Milena Jesenská nebyla nikdy nacionalistkou. Byla českou patriotkou, ale jak říkala, když někdo říkal, je vidět, že jste dobrá Češka, tak ona říkala, ano, dobrá Češka jsem, ale primárně a především mám ráda člověka jako takového. No, nejsem dobrá Češka, ale jsem prostě snažím se být dobrým člověkem a mít zájem o druhé lidi. Z toho gymnázia Minervy, založené Eliškou Krásnohorskou v roce 1990, se rekrutovala vlastně celá první a druhá generace žen české inteligence. Žen velmi vzdělaných z těch 30 dívek, které se tam poprvé vlastně jako ženy učily latinu, nich mělo 27 jedničku z latiny, to je tedy, to by se asi
dneska nestalo. My se nemůžeme věnovat do té míry tomu jejímu životu mladistvému, tomu životu tedy takových různých exhibicí, kdy plave přes Vltavu v šatech, aby přišla zavčas na schůzku a tak dále. Když jsem o Mileně Jesenské psala, bylo to zajímavé, že v těch pražských rodinách se ještě udržovala taková ty vzpomínky na tu divokou a řádící Milenu. A já jsem si vždycky říkala, no tak vida. Tak ona patřila k těm, byla jako prostě považována za skandalistku, ale kolik z těch řádných, slušných lidí v té pražské buržoazie potom udělalo to dílo, co udělala ona, že riskovalo pro lidi, že se stará, že prostě s riskem života třeba v Ravensbrücku zachraňovala druhé lidi. Milena Jesenská se po takových těch eskapádách nakonec provdala za Ernsta Polaka, odešla s ním do Vídně a to vídeňské období je velmi důležité proto, že tam začala psát a naučila se té zdatnosti a té citlivosti té vídeňské fejetonistiky. Do tohoto jejího vídeňského období patří také období jejího vztahu s Francem Kafkou, veliká láska, životní láska France Kafky, která vlastně trvá déle než takového půl roku v té své silné fázi, ale potom vlastně končí určitým takovým přátelstvím a vzájemným akceptováním. Ona ale se nedokáže rozejít s Ernstem Polakem tehdy, přestože je to muž, který je jí stále nevěrný, ale nedokáže se s ním rozejít a zůstává ve Vídni a vrací se z Vídně jako elegantní, chytrá, šikovná, mladá vídeňačka kolem roku 24-25 a zapojuje se do života pražské levicové avantgardy a prodělává několik levicových fází. Pravděpodobně byla také členkou komunistické strany. Provdá se podruhé za velmi nadaného architekta Jaromíra Krejcara a má dlouho vytouženou první dceru, která se narodí v roce 1928, ale to už je to první vzestupné období jejího života u konce, protože ona se vrací zpět do života po tom porodu s ochromeným kolenem a vlastně chodí dále životem jako kulhající žena, která lyžovala, která tančila, která měla nádherný krok, chodí vlastně jako kulhající žena a do této fáze patří její fáze taková dogmatická, kdy prostě píše články, které jsou hluboce pod její úrovní. To ovšem už začíná být období 30. let, v Německu nastupuje k moci Hitler, do Prahy přicházejí emigranti a ona dostává možnost konečně realizovat všechno, co v ní jako v žurnalistce je. A to je práce pro Peroutkovu Přítomnost. Od roku 1936 až do jejího zákazu v létě v roce 1939. A to je skutečně vrchol české žurnalistiky, její reportáže ze Sudet, kdy ona ty rozpory přesně vyjadřuje i s tou kritikou československé národnostní politiky. Když ty reportáže čtete, máte pocit, že je to taková konzerva, v níž jakoby byl uzavřen život té doby, který když to čtete, tak se vám to otevře a vy začínáte zcela jinak tu dobu chápat. Samozřejmě, že se tam také už silně také tematizuje otázka Židů, kteří utíkají z Vídně, utíkají z říše a celá tahle problematika je tam a ta kulhající žena jezdí tedy do toho pohraničí. Potom nastupuje zcela nová fáze jejího života a to je po uzavření Mnichovské dohody, kdy najedenkrát, že v tom ten zbytek té Československé republiky se stává pastí. Stává se pastí na Židy, pastí na antifašisty, kteří tam žijí i na československé občany
židovské národnosti, která byla za první republiky dovolena. A tehdy ona začíná s prací pro emigranty, aby se dostali do zahraničí. A tahle práce vrcholí po 15. březnu, kdy je tedy jasné, že je prostě konec, po 15. březnu, kdy vlastně ve svém bytě se soustředují Židé, antifašisté, lidé, kteří jsou ohroženi, čeští letci, kteří se chtějí dostat do zahraničí a kteří potom za druhé světové války létali v anglickém letectvu, v Air Force, a udělali tam a byli tam nesmírně vážení. A tam jediná ta cesta je fakticky přes Polsko. A lidé, kteří v té situaci poznali, říkají, ona prostě byla. Všude ona byla. Ona byla naprosto klidná a čím horší situace byla, tím byla klidnější. A tím byla prostě osvícenější a pomohla tehdy desítkám lidí na tou cestou přes Polsko, která byla jako jediná cesta ven. Samozřejmě existovaly i jiné skupiny, myslím na Vintona, které pomáhali židovským dětem, ohroženým lidem, pomáhali také do Anglie různým způsobem. Tehdy tedy Milena Jesenská pomohla desítkám lidí a, jak říkám, pomohla jim jistě také zachovat důvěru v život, i když ona sama je už velmi, jestli jsem osamocená. A v dopise Vili Šlamovi, to byl přítel, který odešel dřív do Německa, tak ona píše, protože jde o to, po tom 15. březnu její životní druh Evžen Klinger už je v zahraničí a chce, aby ona také odešla. Teďka to je pro ní, ona píše v přítomnosti, vydržet, semknout se, být tady a má ona utéct, toho ona není schopna. A píše Vili Šlamovi, který taky ještě chtěl přijet do toho okleštěného Československa. A to je pro ní velmi typické. 30. září toho zaniklo víc, než si chceme připustit, že ano. Chápu, Vili, že jsi věrný, že máš stále rád Vídeň a mnoho jiného, ale nemá smysl postávat dlouho na hřbitově. Jestli ještě můžeme na světě vykonat nějakou společnou práci, pak jen tenkrát, když začneme, každý tam, kde může. A ty můžeš jen v Americe, konečně to pochop. Můžeš tam toho udělat mnoho, Vili. My všichni chceme něco dělat, ale nikdo z nás nemá to štěstí, co ty, že to dělat může. Chtít společně zemřít není žádná solidarita, dokud je ještě možnost něco udělat. Vnitřně utéct z pohřbu, z lásky a ze solidarity k něčemu, co právě umřelo, není přece slabost. Jsi s námi solidární, když odjedeš, Vili. Pomůžeš nám tím. Aspoň jeden je venku a pracuje tam. Aspoň jeden, kdo má Evropu v srdci a k tomu sílu a odhodlanost z Evropy odejít. Není to přece pro Boha žádná statečnost ochromit vlastní pracovní možnosti, protože ostatní jsou ochromeni. My ochromeni jsme. Doufejme, že budeme moci přece jen něco dělat. Jestli ne, pokusíme se odejít také. Samozřejmě, že se o to nepokusila. Když byl zatčen potom Ferdinand Peroutka, převzala přítomnost a psala tam velmi rafinované články, které už byly tedy cenzurovány a ty cesty k tomu cenzurovi byly pro ní velice stresové situace. A Němci samozřejmě věděli, kdo to ta Milena Jesenská je. A ona 11. listopadu byla zavřena, předtím ještě pracovala, psala články do časopisu V boj, které všechny nejsou úplně známé, protože samozřejmě psala pod pseudonymem. Byla zatčena 11. listopadu a obviněna z velezrady, bránila se velice chytře. Když ona třeba ten časopis se jmenoval V boj. A on říkal, no ten časopis já jsem neznala, ale já jsem to jedenkrát dostala do ruky, víte, ono se to nějak jmenovalo podobně, no jako Mein Kampf. Jo? A tím prostě takovým způsobem se prostě velice chytře hájila. Byla potom poslána do Drážďan k soudu,
k soudu, ale to bylo zastaveno, to řízení bylo zastaveno a ona potom byla vrácena zpátky na Pankrác a odtud potom šla do Ravensbrücku. A o tom, jak ten její vztah k člověku, jaký byl hluboký, ukazuje Mota, který napsala a kde mluví o tom, jak Peroutka měl prostě hrozný strach z toho, že se nezbaví toho té nenávisti, co k těm Němcům má. A když ho zavřeli, a ona píše, a já jsem přece jenom v tom Německu poznala ohromné a laskavé lidi. A koho jmenuje? Jednu dozorkyni a svého vyšetřujícího soudce. To znamená, ona i tam dovedla navázat lidský kontakt a i tam ten lidský kontakt získala. Přijala potom tedy, byla vrácena potom do těch Drážďan, mezi tím už víme, kdo to je, kdo to byl tito dva lidé. Byla potom vrácena tedy do Ravensbrücku a v Ravensbrücku pro ní nastává ta poslední etapa života, bydlí v tom prvním bloku, který je blokem českým a blokem prostě, který je takový přece jenom, kde se díky Jochmanové vězenkyni vězněné tam jako rakouské antifašistce, je tam přece jenom jakási lidská atmosféra a ona, protože už je těžce postižená revmatismem, je slabá, je zhublá, tak má možnost pracovat na revíru a starat se o kartotéku vězňů. A tahle zpráva té kartotéky vězňů dává jí velikou možnost s obrovským rizikem zachraňovat zase lidi, tedy ženy, před tím, aby třeba šli do transportu, jako vyčerpané, nebo aby byly odeslány k pokusům na lidech, protože jsou pohlavně nemocné. A to je otázka kolikrát, několika hodin něco vyměnit prostě tu kartu nebo ji nějakým způsobem přepsat. A její takový jeden z nejhrdinštějších činů je, když zachrání vlastně život Margaretě Buber-Neumannové, když s tím dozorcem Ramdorem vlastně to je velitel tábora, kdy ho uvědomí o tom, co se tam děje, že prostě si tam dva, ten lékař a jedna dozorkyně v noci, že vyrážejí zlaté zuby mrtvolám a prostě strkají si to sami do kapsy. A tím zachrání ten život vlastně Margaretě Buber-Neumannové. Je ovšem velmi oslabena a v tom posledním dopise, to jsou dopisy, které se nedávno našly ve složce bezpečnostních složkách té složce Jaromíra Krejcara, vidíte, jak to úžasné oslabení toho člověka během toho věznění. Kdy ona tady má tu strašlivou větu mít hlad a hladově 4 roky. To je velký rozdíl. To jsou dopisy psány německy. A kdy prostě ta potřeba jíst. Ona říká, jídlo pro mě nikdy nebylo tak důležité jako teď. Stydí se za sebe, ale nemůže ten obrovský hlad překonat. To si asi dneska my sytí vůbec nedovedeme představit. Mně říkal třeba Miloš Hájek, říkal, víte, to je hlad, to hladoví a křičí prostě celé tělo. Kdo byl v koncentračním táboře, tak jistě ví, co to takový hlad znamená. To je dneska asi potřeba také zprostředkovat dětem. Ten poslední dopis je z 13. září 1943, který známe. A Milena Jesenská potom dostává těžký zánět ledvin, musí být operována jedna ledvina, jí musí být vyňata a vlastně umírá na anafylaktický šok, protože jí po 8 dnech je dána krev stejné dárkyně a to způsobí tu reakci organismu. Ona by byla asi sotva přežila, když budeme číst tenhle německý dopis, to vyšlo v listech, vyšly v češtině celé ty dopisy, tak tam vidíme, že je to svým způsobem, určitým způsobem, že ona se tam už také jako začíná loučit. Milena Jesenská, to je snad důležité, nevěří v absolutní dobro člověka, ale ona lidi miluje, ale nic od nich neočekává. Proto nemůže být nikdy zklamána. No a umírá 17. května 1944
A Margareta Bube-Neumannová pak píše profesoru Jesenskému a končí, jak často Milena říkala, já musím napsat knihu, já musím vytvořit něco věčného. Ale svým životem Milena něco věčného vytvořila. Tím svým statečným životem. A 3 roky po konci druhé světové války píše Walter Čupik Joachimu Cedvicovi, který je taky spravedlivý mezi národy, protože pomáhá vězně, tedy ty ohrožené svou aerovkou vozit na ty polské hranice. Píše Joachimu Cedvicovi. A řekněte její dceři, že Milena Jesenská přede mnou ve vzpomínce stojí jako ten nejlepší a největší člověk, kterého jsem v životě potkal. Její odvaha, rozhodnost, její smělé jednání, jak za to musela zaplatit, že byla mimořádným člověkem. Když jsem dostal zprávu o její smrti, styděl jsem se, že jsem já svůj ubohý život zachránil, zatímco ona tak hodnotná zemřela. Víc se snad není třeba říci o Mileně Jesenské. Olga Fircová, abychom se vrátili k té druhé spravedlivé mezinárody, se narodila 26. srpna 1900 ve švýcarském Bádenu a zemřela 17.6.1990. Já jsem měla to štěstí, že jsem Olgu Fircovou ještě znala, poznala jsem ji v roce 1984 a my jsme tam k ní přišli s našimi dvěma malými divokými dětmi. A ona to zřejmě, já jsem to asi neřekla, že přijedeme prostě ve 4, myslela asi, že přijdu jenom k ní jenom sama do Affoltenu. A teď teda nám otevřela taková žena, jednoduchá žena, v šátku, docela nenápadná, malá, šedě oblečená. A když udělala ty naše děti, tak se nezděsila a řekla, tak pojďte. A tak jsme tam přišli do toho jejího pokoje, skromného, a naše děti se teda posadili. A ona začala takhle vyprávět a náš Míša si takhle sedl a seděl a seděl a seděl a seděl a poslouchal. Protože děti vědí vždycky přesně, s kým se setkali. Základním životním zážitkem jejím byl krach tatínkova podniku, na něj, bylo ztraceno také věno její maminky. A maminka a ta její rodina to nikdy nepřekonala a vždycky stále dlouho to tomu tatínkovi vyčítala. A to pro ní bylo znamením toho, že peníze a majetek nejsou všechno. Ona, Olga, měla od dětství už zájem o pedagogiku, byla vždycky vedoucí v takových těch dětských skupinách, které si hrály, ale ona vlastně nechtěla dělat učitelku ve škole, ale hledala práci s dětmi a s mladistvými, která by byla jiná, než je učit. Studovala v Bruselu, kam se ta rodina odstěhovala, a potom dostala takovou možnost pracovat na počátku 20. let, pracovat v anglickém penzionátu, musela tam ale mluvit stále jenom francouzsky s těmi žákyněmi, a to byla práce, která jí velmi odpovídala, protože měla tam takovou možnost prostě sama kreativně ten způsob toho zacházení s těmihle mladými Angličankami sama prostě řídit. A podle svého prostě to sama prostě vytvářet. Až se stalo to, že se vyjádřila kriticky k tomu, že ředitelka tohoto penzionátu kritizovala stávku dělníku a řekla, no kdybych byla v té situaci, tak bych také stávkovala. A to znamenalo, že pocítila, že tuhle práci musí opustit, že ten penzionát musí opustit. Ale v tom létě tam stanovali vždycky lidé, kteří patřili, Němci a Angličané, kteří patřili ke společnosti pro internacionální smíření. Velmi silné mírové hnutí po konci první světové války. A ti říkali, vy jste výborná, jako tlumočnice, my se vám ozveme a pozveme vás na naši další konferenci, to taky udělali. A ta konference se konala v bavorském Oba Amargau, známým pašijovým hrem. A na tuhle konferenci přijel taky z Prahy Přemysl Pitr. A Přemysl Pitr tam přednášel o své práci s žižkovskými dětmi. Já nevím, uvidíme něco z toho v tom filmu? Uvidíme, jako
Tam pracoval s žižkovskými dětmi, protože se několikrát zachránil život během první světové války a on měl pocit, že ten jeho život mu už nepatří a že tedy nesmí založit ani rodinu a že se musí věnovat veřejné práci. Prosím, ne obětovat, ale věnovat veřejné práci. A začal pracovat se žižkovskými dětmi. A Olgu Fircovou tady to, co on tam přednášel o svém způsobu práce s dětmi, neobyčejně zaujalo. No a tak potom se tak setkávali vždycky na nějakých těch konferencích. On ji potom požádal, aby ona mu tlumačila. A tak vznikl takový zvláštní vztah, který byl jistě vztahem takové platonické, neobyčejně silné lásky, která ale nebyla obrácena k sobě, ale ven. A když potom její tatínek chtěl, aby oni se vzali, tak a Petr o tom začal uvažovat, tak Olga byla, kdo to odmítl. Ty jsi to slíbil a tak drž svůj slib. To bylo ovšem daleko později. Nakonec se Olga rozhodla odejít do Prahy a pracovat spolu s ním a s takovou skupinou, která vlastně žila takovým křesťanským komunistickým životem ve společném bytě. Všichni se dělili o to, co prostě měli k dispozici a společně žili. A Přemysl Petr usiloval o to, aby mohl na Žižkově postavit dům, Miličův dům, který tam do dneska stojí, to je, aby tam mohl postavit dům, kde by se odpoledne těmhle dětem z těch proletářských rodin mohl věnovat hry, sport, vzdělávání, řemesla a tak dále, děvčatům a chlapcům. A to se podařilo v 33. roce uskutečnit. Olga, ten duch té Olgy tam velice silně pracoval takovou tou její střídmostí Švýcarky, schopností dívat se na to, na co máme peníze, na to, na co nemáme peníze, těmi jejími organizačními schopnosti. A jak to tak často bývá, Přemysl Petr si toho asi dost neuvědomoval, jakou obrovskou pomocnici a silou Olga Fircová pro něho je. Tím se také blížila válka samozřejmě. Za války ten Miličův dům mohl pracovat dál, ale nesměli tam samozřejmě chodit žádné židovské děti, to bylo zakázáno, a nesměli se také se Židy stýkat. Což oni ovšem nedrželi. A v ozdravovně v Mýtě u Rokycan ještě ve 40. roce byl prázdninový tábor židovských dětí z Prahy. Obec to věděla a nikdo to neudál. Myslím, že ještě ve 41. roce. A tyto děti potom samozřejmě všechny šly do transportu. Petr a Olga Fircová se snažili, pomáhali židovským rodinám v Praze, nosili jim potraviny, nosili jim výbavu, starali se prostě o ně, jak mohli. A Petr proto byl taky povolán jednou na gestapo. Oni čekali, že on se nevrátí. On teda ten gestapák prostě mu říkal, vy děláte tohle, jste si toho vědom, to je všecko zakázáno. A on to nepopřel. On řekl, ano, dělám to. Ale z lidského hlediska to snad pochopíte. A on ho pustí. Takže se on vrátil zpět. To byla práce válečná, válka skončila. A oni si říkali, tyhle naše děti, které z těch koncentráků se budou vracet, tenkrát ještě se nevědělo všecko o tom, co to koncentráky jsou, a zvlášť, co je osvětím, tak tyhle naše děti budou potřebovat ozdravovnu, budou potřebovat prostě nějakou rekreaci, aby se prostě zvětili, dostali do pořádku. A tak čekali, že se vrátí z těch 100 dětí, o které se tenkrát starali ještě v Praze, že se z těch 100 dětí většina vrátí. A vrátilo se jich 5. Ale
v Terezíně byla spousta dětí ohrožených tyfem, že? A Přemysl Peter tam jezdil a ty židovské děti vybíral tak trošku poloilegálně, se dá říct, a vozil je na zámky, na čtyři zámky v okolí Prahy, které patřily rodině Ringhoferu a které on tedy dostal díky svým známostem, je dostal, ty byly prostě znárodněny a on je dostal jako čtyři ozdravovny. A první tam přišly židovské děti. Tady máme takový krásný obrázek těch židovských dětí, jak přišli. Nemělte se tím, že mají papulky. To neznamená vůbec nic. To jsou ty židovské děti, které tam přišly jako první a které dostali kaši v krásné zámecké jídelně, protože všichni věděli, že nic jiného by nesnesli než kaši. Někteří si na to vzpomínají. Tady nahoře je taky Jehuda Bakon, který je taky Pitrovo dítě na té výstavě. To je taky Pitrovo dítě, jak bychom to řekli. No a potom ale zjistili, jak se daří dětem, které zůstaly trčet v Praze na konci války. To byly děti německé ze Slezska, které tady byly v ozdravovnách za ochranu před bombardováním a které prostě v té Praze a tady vůbec těch Čechách zůstaly trčet a neměli kontakt s rodiči a byli sami a byli nacpány do internačních táborů. Mimochodem také třeba do Terezína, do terezínské malé pevnosti. Tam byly taky děti německé, to byly děti nepřátel, že? A v Praze byly v té Rajsově škole a tak dále, v řadě a dařilo se jim strašně špatně. A jak to přemysl Petra a Olga Fircová, jakmile to zjistili, tak se začali starat tady o tyto německé děti taky. A vozit je, do těchto ozdravoven a vy si dovedete představit, že to ten nevzbudilo právě nadšení těch míst a českých úřadů, že se starají o děti nepřátel. Byli tam i 15-letí starší a židovské a ty německé děti žili tam vlastně, byli v různých těch zámcích, ale stýkali se a žili tam bez jakéhokoliv nepřátelství a bez jakékoliv rasové nenávisti. A Olze Fircové se podařilo pomocí Červeného kříže celou řadu těch dětí německých kompletovat s těmi jejich rodiči. A dávat zpět ty rodiny, o tom se píše tady v této knize, dětské osudy v době poválečné. A je to prostě dobrodružná četba o tom, jak oni zachraňovali německé děti při nepřízni řady úřadů, řady míst a řady lidí. Zachránili jich 400 a nakonec prostě viděli, že je nejlepší, když tyhle rodiny kompletované odejdou do Německa, kde budou mít daleko lepší možnosti než těch Čechách. Zachránili tedy 400 dětí německých a 200 dětí židovských, z nich některé tedy ty své rodiny přece jen našly a řada jich odešla potom po válce do Izraele. To jsou ty pitrovské děti, které jsou v Izraeli a které se zasadily potom o to, že Přemysl Peter byl jako první jmenován spravedlivý mezi národy a Olga Fircová o 20 let později, což je velmi typické. Olga Fircová potom žila s Přemyslem Petrem, žili v Affolternu ve Švýcarsku, ovšem měli za sebou ještě jednu túru, a sice v táboře Valka u Norimberka, kde se zhromažďovali uprchlíci z těch zemí východního bloku. Byla to velmi smíšená společnost a ta práce byla nesmírně tvrdá. A oni potom odcházeli odtud z té války, potom odcházeli už do penze. Já jsem mluvila s několika lidmi, kteří prošli tím pitrovským táborem a Traute Kretschmer odtud z Opavy, nedaleké Opavy, jsem se ptala na to, a když jste tolik toho zažila, zlého zažila, co je silnější, dobro nebo zlo? A ona naprosto spontánně mi řekla, dobro, protože zlo se zahlcuje samo sebou a samo v sobě, ale dobro se šíří dál a dál. A je to skutečně tak, že ty pitrovské děti dneska už v pokročilém věku na ten zážitek nikdy nezapomněli, na ten zážitek
po tom zážitku diskriminace, ubližování, nenávisti, se najedenkrát setkat s prostředím, které je láskyplné, které je nerozmazluje, které po nich také něco žádá, ale které je láskyplné, plné pochopení, že na to nikdy nezapomněli. A Trauter mi říkala, víte, já kolikrát, když tak něco dělám, si říkám, co by na to říkal Přemysl Peter, co by na to asi říkala Olga Fircová, byli by s tím srozuměni. A já bych teď zakončila takovým citátem, opět bych se vrátila k jednomu sudeckému Němci ze Šumavy, který mi řekl, víte, ale já si stejně myslím, že to nejsilnější, co může být, je, když člověku v bídě někdo podá pomocnou ruku. To člověk nikdy nezapomene. A pak taky jinak cítí s tím národem. Takže vám děkuji za pozornost. Dámy a pánové, možná bychom měli jenom dodat pár slov k tomu, co spojuje ty dvě ženy, statečné ženy, o kterých mluvila Alena Wagnerová. Je to tedy ten projekt Spravedlivý mezi národy, jehož nositelem je Izraelský národní památkový ústav Yad Vashem, který připomíná památku všech obětí, židovských obětí nacismu. Jeho součástí je velký památník v Jeruzalémě. K tomu je přidružen výzkumný ústav, který se zabývá nejrůznějšími aspekty pronásledování Židů v nacistické éře. A jedním z projektů této výzkumné činnosti je právě také zjišťování všech nežidů, kteří pomáhali židovským pronásledovaným nacisty ovládané Evropě, případně také v některých případech třeba v Severní Africe, která byla pod vlivem fašistické Itálie a fašistické Francie a tak dále. Ty počty zjištěných Spravedlivých mezi národy, kteří byli vyznamenáni tím památníkem Yad Vashem, nyní dosahují tisíce. Yad Vashem je podchycuje také v encyklopedii, která vychází v angličtině. Z českých zemí je, myslím, ten nynější stav někde okolo 150 vyznamenaných. Poněkud vyšší počet, myslím, na Slovensku, což souvisí také s tím, že přece jenom ta nacistická vláda na Slovensku byla po většinu války nepřímá, že na Slovensku přece jenom měli Židé větší možnosti úniku a také více lidí jim tam v tom relativně volnějším prostředí pomáhalo. Myslím, největší počet, co se jednotlivé země týče, byl zaznamenán v Polsku, kde už bylo několik tisíc lidí vyznamenáno tím titulem Spravedlivý mezi národy. Polsko to často uvádí jako důkaz toho, že Poláci se v mnoha případech snažili Židům pomáhat, ačkoliv je rozšířen takový dojem, že Polsku nevyužil odboj třeba proti nacistickým všechny možnosti, jak Židům pomáhá. Tolik jenom na doplnění, abychom zdůraznili to spojení mezi těmito dvěma osobnostmi. Prosím, pokud máte dotazy, tak se ptejte. Můžete se ptát v zásadě na cokoliv. Nemusí to být zaměřeno jenom na ty dvě osoby, o kterých zde byla řeč. Já bych jenom dodala, že Joachim Cedwitz dostal potom v polovině 90. let toto vyznamenání za ty svoje transporty v té aerovce. To byl Němec, který pocházel ze šlechtické rodiny, vlastně Joachim von Cedwitz. Von Cedwitz, ano. A který právě jako mladý muž Milenu Jesenskou vozil v té aerovce, vozil přes ty, k těm hranicím nebo přes ty hranice lidi a býval kožený kabát a tady měl Hakenkreuz, mluvil perfektně německy, protože on vlastně německý šlechtic, takže se takhle chránil. A potom ještě potom z těchto okruhu Petrova dostala to Spravedlivý mezi národy, myslím, Mařenka Pecková se jmenuje, která se ujala na Petr, tam jedno židovské dítě tedy zachránil, jakože je to nalezenec, a oni se o ně starali, ta
ta rodina a potom po válce vrátili to dítě, s těžkým srdcem samozřejmě, vrátili to dítě té židovské rodině. No, ta záchrana židovských dětí byla někdy spojena s problémy, zvláště po válce, když už o tom mluvíte. V Polsku například bylo několik tisíc případů, kdy se židovské děti zachránili tím, že si je osvojili polské katolické rodiny, nebo že se ty děti zachránili v klášterech. A potom sionisté z Palestiny podnikli po válce velkou akci, která měla tyto děti zase z jejich hlediska zachránit pro židovský národ, vrátit je židovskému lidu, případně je dostat do Palestiny, což v mnoha případech vedlo k určitým tragédiím, protože samozřejmě ty rodiny se na ty děti zvykly, ty děti si zvykly na ně, byl to pro ně domov. Oni neměli často, protože byli osvojeni ve věku jako jednoho nebo dvou let, tak neměli nevzpomínali si na tu svoji rodinu. Takže to je také jeden důležitý aspekt, který v této souvislosti stojí za zmínku. Ale prosím, teď máte slovo vy. Vaše otázky. Pokud nejsem, já bych navrhoval, abychom přikročili k tomu promítnutí toho filmu a pak se třeba ještě krátce k otázkám a odpovědi vrátíme, jo? Státní bezpečnost to tolerovala, nebo neměl s tím nějaké komplikace nebo problémy? Už prosím, myslím, že to odpovědět. No, ne, jistě, že tam ty problémy byly. V té obci byli lidé, kteří to neviděli rádi, že se tam někdo stará o nepřátelské děti. Bezpečnost tenkrát neměla zdaleka, to bylo před rokem 48, neměla jaksi takovou tu moc, ale samozřejmě jedenkrát tam byl takový incident chlapců, kterým bylo kolem 15 a kteří prošli Hitlerjugend, a kteří tam potom zapálilo se tam nějaké seno nebo něco takového v tom jednom parku a z toho potom byla taková velká nepříjemnost. Ale Přemysl Pitr měl to štěstí, že na ministerstvu měl podporu u několika prostě lidí. Takže se nepodařilo to zhatit. Do jaké míry třeba, to nevím, ale do jaké míry třeba v tom určitou pozitivní roli hrálo to, že tam byly židovské děti, ovšem většina jich stejně mluvila taky německy, že tady máme Jiřího Bakona, řadu, kteří mluví krásnou češtinou, tak to nebyly všechny ty děti, protože tam prostě přišly děti i z židovských rodin mluvících německy. Ale Olga Tvircová by řekla, bylo to v úradku, jako vždycky říkala, bylo to v úradku, že se to skutečně podařilo. A jistě teda byly tam třeba takové případy, že třeba tu Traute Kretschmar, která je taková věrný prostě člen té komunity, která se dlouho prostě stýkala a tak ta si vzpomíná třeba na to, že její maminka pracovala u českého sedláka a ten, protože ona nebyla, by mohla tu dceru navštívit sama, tak ten prostě vzal kolo a s ní tam dojel do toho zámku, český sedlák, s německou svou pracovnici. Takže i takovéhle věci se stávaly. Mimochodem se říká, že právě tedy na tom venkově, kde Němci pracovali, že se k ním ti sedláci na venkově chovali v větší části slušně. Lépe než třeba města. To je velmi zajímavé. No tak ty domy fungovaly, tak 47-48, když ty židovské děti odcházely velmi často, pokud neměli příbuzné, kteří se jich ujali, odcházeli do Izraele, ty německé děti odcházely se svými rodiči do Německa, pokud většinou je prostě našli rodiče nebo příbuzné, takže ty rodiny se kompletovaly a ty děti odcházely do Německa, protože se ukázalo, že jako to je to nejlepší, když odejdou pryč. Potom v roce 48 to se potom zlikvidovalo, protože už toho nebylo třeba. A Miličův dům pracoval ještě dál, ale samozřejmě se stále většími potížemi, protože to bylo na křesťanském základě, protože to prostě bylo trochu něco jiného. Mimochodem, Olga Havlová chodila taky
do Miličova domu po válce. Velice si na to vzpomínala. No a potom, když se jaksi situace z hranice se zavíraly a situace se zhoršovala, Olga Fircová se nesměla potom ze Švýcarska vrátit do Československa, když odejela na pohřeb své sestry a Přemysl zůstal v Miličově domě s těmi svými přáteli, jako byl Krch a tak, zůstal tam sám a potom jako viděl, že ta jeho práce, že je taky ohrožen tím, že by mohl být zatčen, že to byla 50. léta, tvrdá 50. léta, takže se nakonec také rozhodl k útěku a ten útěk připravovala Olga Fircová, také s přáteli ze Švýcarska a jeden z těch otců dítěte, které Přemysl Pitr zachránil, mu půjčilo svůj občanský, teda ten německý občanský průkaz. Takže on s tímhle průkazem se dostal přes hranice, dostal se potom do Berlína, kde přešel z té jedné, že z toho, to S-Bahn, se dostal prostě do západního Berlína, to bylo tehdy ještě možné, potom potřeboval skutečně odpočinek, odejel do Anglie, no ale jen si odpočal a setkali se znovu s Olgou Fircovou, tak viděli, že je potřeba se starat o uprchlíky z těch zemí východního bloku a šli do toho tábora válka, kde byla práce velice tvrdá, protože to byla práce s dospělými, s celou řadou lidí, kteří měli za sebou kriminální kariéru a tak dále. Takže to je prostě takhle. No, to je s tou paní Fircovou. Ona to zřejmě akceptovala, protože vlastně získala té práci s dětmi. Získala řadu dětí. Samozřejmě, pedagogická práce je něco jiného než rodičovství. Ale ona to rozhodnutí akceptovala a získala za to tedy dětí mnoho. Stejně tak, jako ten Přemysl Pitr. Já bych možná poukázal na to, že ve vašich podkladech, které jste obdrželi k této konferenci, je několik příběhů českých zachránců, židů za okupace a během holokaustu. Jsou mezi nimi například také případy z Volině, která byla, jak víte, tehdy osídlena tisíci Čechů a tam došlo k několika takovým případům záchrany židů v českých rodinách. V té souvislosti se často objevuje otázka, paní Wagnerová. Protože tím, jak třeba, jak se oni se vydělili sami z té venkovské pospolitosti té obce, že oni se vydělili a všichni na to doplatili, tihle lidé všichni poměrně brzy umřeli. Takže nějaká taková ta spravedlnost existuje a jsou lidé, kteří mají potřebu ji naplňovat. Jistě, že to závisí taky na tom, jaká je ta společenská atmosféra, a jistě, že dobrá vláda pomáhá tomu, aby si lidé vzájemně pomáhali. A ty dobré vlastnosti jako podporuje. A ovšem jsou lidé, kteří to dovedou i v těch situacích nepřízně a skutečně jako manifestujícího se zlá. Je třeba znovu a znovu zdůraznit, že těm lidem, kteří pomáhali pod nacistickou nadvládou pronásledovaným židům, vždy hrozil trest smrti. No a i tomu Švýcarovi, který pomáhal těm emigrantům jako celník, že to je známý případ, který pomáhal jako celník emigrantům z Německa, židům, ohroženým lidem přes hranice, aby se dostali do Švýcarska, nevraceli je zpátky, ten z toho měl jenom potíže. A myslím, že demokratickém Švýcarsku byl vlastně taky byl postižen ztrátou místa a tak dále. Teprve po 50 letech se to srovnal. Takže vy byste třeba vykládala jakoby ten, řekněme, určitě nadšení pro komunistickou myšlenku u třeba Milany Jesenské jako svého druhu jako nábožen, jako něco pro mnoho jako náboženský. Náboženský nebo křesťanský nějaký ideál? No, já myslím, tady je potřeba u té Miliny Jesenské velmi diferencovat.
Ona byla jistě levicově, měla jakési takové levicové přesvědčení, které ale rostlo z toho, že si byla vědoma sociálních rozporů. Spravedlnosti, potřeba spravedlnosti. Ona byla, jak byli tenkrát všichni, byla čtenářka Dostojevského, který velice silně takovou tu problematiku spravedlnosti debatoval. No. Ale přece jen ne každý, kdo cítil jako tu sociální problematiku natolik silně, se stal jako, řekněme, komunistou, že jo? Nebo ne každý inklinoval k té komunistické myšlence. Proč třeba ona, ano? A já myslím, že tam... Jakby, jestli to měla být třeba náhražka u ní, řekněme, jo, toho náboženského cítění, které už tady neměla. To já si nemyslím. Já myslím, že to bylo neseno tím, že ona v těch 20. letech vlastně spolužila s tou českou avantgardou, která byla levicová. A tam potom v roce 1929, když komunistická strana se dostává na tu stalinskou linii, tak v tom roce 1929 to byl 4. sjezd komunistické strany a tehdy celá řada, asi na 30 intelektuálů, se stranou rozešlo, například Seifert. Se také rozešel s komunistickou stranou, protože nechtěli akceptovat tu stalinskou linii, na kterou tedy najel Gottwald. Milena Jesenská tehdy ne. Steiger, Milena Jesenská, ti zůstali vlastně tenkrát myšlenkově věrni tomu té linii a rozešli se ze stranou až v polovině 30. let, kdy přijeli lidé, kteří v tom Sovětském svazu byli, třeba i Krejcar, a vyprávěli o tom, co tam zažili, protože to už začaly ty první teroristické akce a tehdy se rozešli ze stranou. Milena Jesenská, ona má v těch 30. letech, a to souviselo s její, taky její, jistě i s tou její chorobou, že ona najedenkrát tady stála jako mrzák a hledá něco, čeho by se zachytila. Takže to jistě s tím taky souviselo, tak to taky třeba vykládá Margareta Buber-Neumann. Ale když, a je celá řada těch jejich článků je docela pěkně dogmatických, a to je nejslabší období jejího psaní, těch 30. letech, kdy píše. No, ale potom, když se seznámila s Evženem Klingrem, když ho vlastně také taky svým způsobem se ho ujala, že on tam ležel někde jako tuberkulózní, někde v nějakém sklepě jako trockista, tak se ho ujala, to byl vlastně takový nejbezpečnější partner jejího života, jak říkala třeba Jana Krejcarová. A když potom po ní chtěl Kopřiva, aby teda, že musí přestat psát, jestliže se nerozejde s Evženem Klingrem, takže nesmí už psát do těch jeho novin, tak ona mu dala přes hubu, vzala tašku a šla. A tím pro ně začalo období značné chudoby a tím se ona rozešla s tím. No a potom ona píše třeba v dopise Scheinpflugové, ona poznala to, že se stala, to je taky citát v těch jejich dopise, tom jejím dopise Scheinpflugové, ona přímo na to už v 30. letech upozorňuje, jaký je rozdíl mezi funkcionáři ve straně a mezi obyčejnými straníky. Velice, to je v dopise Scheinpflugové, to je potom článek o co zbývá z komunistické strany přítomnosti v roce 1938, kde ona se distancuje od toho funkcionářského, ale říká, máme opravdové a kvalitní členy strany, kteří jsou schopni mnoho třeba prakticky jako dělat a obětovat a rozchází se s tím. A to je potom ten důvod, proč ona měla třeba s těmi dogmatickými komunistkami, kterých bylo v tom Ravensbrücku dost, měla s nimi potíže. Protože ona už byla velmi, ona už vlastně se s tou stalinistickou komunistickou stranou rozešla ve druhé polovině 30. let. Takže stačí to takhle, já to jako chápu, jo. Já jsem, jakoby, mě nejde o to, nebo před mnou asi nemusíte nějak hájit, mě spíš... Já ji nehájím, ne, to... Mě spíš šlo jakoby o ten jakoby psychologický moment, jo, který mohl... Já si nemyslím, že by tam byla nějaká, že tam jistě že tam určitá potřeba určitého zachycení, ale náboženského tam nebylo nic. Určitá potřeba zachycení. Dá se všeobecně říct, a to říká také spousta badatelů, kteří se zabývají dějinami,
komunismu, že komunismus do určité míry je něco jako mesiánské hnutí. Že pro mnoho jeho přívrženců to byla určitá náhražka náboženství, které se z moderní společnosti vypařilo, tak říkajíc. No, musím říct, že během mého studia nejhorší komunisti byli ti, co byli bývalí katolíci. Musím to říct. To byli ti nejhorší. Nejlepší komunisté byli ti, kteří byli v komunistické straně před válkou. Ne? Pak byla taková ta druhá vlna, která se stala členy strany tradicí literatury. To byl třeba Karel Kosík, že? kteří seděli taky a byli, že byli v odboji. A ty jsme měli taky rádi docela, protože ti byli taky, prostě ti byli svoji. A nejhorší byli ti, co šli do partaje po válce. Po válce, protože to byla otázka konjunktury. Spíš po roce 1948. 1948. A po roce 1948. Jo, takhle, po válce. Po roce 1948. To byli ti nejhorší. Já myslím, že v tomto bodě poděkujeme Aleně Wagnerové za její angažovaný přednes a za to, jak odpovídala na vaše otázky. A poprosím Terezu Štěpkovou, aby nám dala několik organizačních pokynů. Tak já vám moc krát děkuji za dosavadní pozornost.